Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera ve FIFA 22 a vítám vás konečně po té, co se nám povedlo přetrhnout už dlouho trvající šňůru bez výhry. Myslím, že to snad bylo 6 zápasů, samé prohry a remízy, ale konečně se nám minule podařilo tu smůlu protrhnout a dokonce zvítězit na Stamford Bridge na Chelsea a potom to ještě potvrdit proti Norwichi, takže teďka super, dostali jsme se doufejme z té deky, z toho nejhoršího a snad už to teď bude jenom lepší a lepší a nevrátíme se zpět zase do nějaké krize. Čeká nás Newcastle, čeká nás ale myslím i Liverpool a řada dalších velice náročných bojů, takže uvidíme, jak nám to půjde nebo nepůjde. To je všechno možné. Vítám vás tady ještě jednou, zdravím všechny, pokud se vám video bude líbit. Víte co? Moc dobře víte, děkuji každému, pokud tak učiníte, moc si toho vážím a děkuji každému. No a samozřejmě také děkuji za tipy na hráče a celkově za komentáře, rady, tipy, triky. Díky moc, pojďme dále. Jak pak nám to vypadá mezi střelci? Salah a Duro z West Hamu, 9 gólů oba, potom Mané Torres 8. A potom hromada hráčů se 7 góly. Od nás je nejlepší David na 14. místě 6 gólů, čili 3 góly ho dělí od prvního místa. To není moc, takže pěkné číslo, jinak tu nikoho v té topce nemáme. A co se asistencí týče, Salah také 7 vysoko. Odegaard je společně s ním nahoře golovin 5 a potom hromada hráčů po 4 a mezi nimi i náš David a Brown. Takže David i tady také velice dobře, takže hodně produktivní, jak gólově, tak asistencemi pro své spoluhráče. No a čistá konta, tady asi nikoho mít nebudeme. Ještě dá jedno čisté konto, poslední, nebo respektive z těch, kteří nějaké to čisté konto mají, možná tam budou někteří, kteří ještě nemají žádné, třeba Zomr. A žluté karty Didi z Leicesteru, Oliveira a hromady dalších po jedné červené kartě, ale nic zásadního tady není. No a tady vidíte tabulku, 12. místo, poskočili jsme z těch téměř sestupových nebo i sestupových vod, kde jsme krátce byli. Je to tady hodně, hodně vyrovnané, takže musíme bojovat dále a Newcastle, se kterými budeme bojovat, je 10. přímo o ty 3 bodíky nad námi, na 10. pozici a tak toto vypadá na špici Arsenal, Liverpool, West Ham. Vedoucí trojice, alespoň prozatím po 14 kole. Co se kontraktu týče, tak na tom jsme dobře. Máme se všemi hráči téměř podepsáno dlouhodobé kontrakty, alespoň na ty 2 roky. Akorát tedy Traore, který je na hostování. Počkat, Hatzi, Gabriel a Herbert. Jo, počkat, to není délka hostování, u Adamy nám to ukazuje délku hostování, ale u Hatzi, Gabriela a Herberta nám to ukazuje délku jejich kontraktu u nás. Pouze Fontas tedy, tomu jsme nesplnili jeho platové požadavky a urazil se a nechtěl prodloužit, ale budeme se blížit do lednového přestupáku, kde by nám ho někdo mohl vyfouknout zadarmo, takže ještě jsem si vzpomněl. Pojďme s ním zkusit jednat o smlouvě. Má teď 9800. Když se podíváme na hráče, ty nové posily, všechny vysoké platy a potom i někteří už stávající hráči prodloužili a zvedli se jim. Takže tady vidíme ten rozptyl a uvidíme, kolik bude tedy Mr. Fontas chtít. Pojďme zkusit, začínáme na 80, pojďme zkusit na 50 začít. Chce 50 tisíc, jen tak jako, ale nechce prodloužit kontrakt, což je samozřejmě nesmysl. Takže to pojďme zkusit přetáhnout k jednacímu stolu. Jo, tak to nebyly naše hrušky? Já jsem si celou dobu myslel, že to jsou naše hrušky, a teď se dívám potom v tom druhém záběru na ten stůl, že my tady žádné hrušky nemáme. No super, tam jsou. Možná si můžeme šáhnout a jednu čapnout, kdyby byla chuť. Tak. Co bys chtěl, kamaráde? No asi důležitou střídající, asi ho urazí, naštve. A jo, dobrý, tak to mi vůbec nevadí, jo?
aspoň když ho třeba občas nechám odpočívat, tak nebude nadávat. To prodloužení. Pánové, aspoň ty 2 roky. Přesto nejede vlak. Můj klient není ochotný kývnout na prodloužení smlouvy, tak ti asi nemůžeme dát víc peněz. Jako nejsem žádný fotbalový agent ani expert na kontrakty, ale podle mě prostě nelze jen tak hráči říct, no tak tady máš prachy navíc, tak budeš dostávat větší plat. To je všechno v rámci toho kontraktu. A pokud hráč chce lepší kontrakt a více peněz, tak prostě automaticky to znamená nová smlouva a prodloužení té smlouvy. Nemůžete mu jen tak neprodloužit smlouvu a jen tak mu fláknout více peněz. Alespoň nevím o to, že by něco takového... jsem kdy slyšel ve fotbale, že by se něco takového událo. Ale kdo ví, každopádně ne. Aspoň ten rok, kamaráde, prodloužíš. Jinak si běž v lednu pryč, protože to mě nasereš. No dobrý. A plat chce menší, ale chce bonusy nějaké, tak jako něco mu tam můžem sypnout. Zkusme tady takto, bez toho dodatečného bonusu, jenom ten podpisák navíc, dortíky zase. No a vida. No nakonec se domluvíme, stačilo mu trošku pohrozit a máme to paráda. A navíc menší plat, než jsme doufali. Dobrý. A jdeme na to, dámy a pánové, St. James Park je ještě dalšího utkání. Nastupujeme proti Newcastle a nastupujeme v tomto složení French a návrat Mohameda, Brown, Chukwu Traore, Benesh Kral, Guardiol, Zuma, Richards, Hishida v bráně. Agresivnější formace, vletíme na ně, oni naopak 5 obránců, Dubravka v bráně. S ním míváme občas problémy, tak uvidíme, co tedy dnes. 3 góly v posledních 3 utkáních, Tammy Abraham. Budeme ho po očku sledovat. Myslím, že jestli si dobře vybavuju, tak nastupuje do utkání unavený, že tam několik hráčů měli unavené. My jsme to opět prorotovali, ať tam máme čerstvé borce, připravené borce, no a uvidíme, co Mohamed. Jeho postupný návrat po zranění vážném. Budeme od něj čekat góly, ale samozřejmě musíme mu dát trošičku času. No a tady už naši borci. Ty vole chlape, jak s tím můžeš chytat, jak ti ty vlasy lezou do očí. Předpokládá se, že Abraham nastřelí 31 gólů a přiblíží se rekordu, no tak uvidíme, co tenhle chlapík dokáže. My pojďme zahájit utkání. Bělek, Longstaff a Suarez. Gertruda. Gertruda. A máme tu Gertrudu, tady Adama. A využil své tělo. Oplácení, faul a výhoda. Můžeme pokračovat. Obrovská příležitost hnedka na startu utkání. Dostali jsme se do dobrého úniku. Ale Dubravka. Dubravka nám za... Co to bylo za centr? Tak to už nechci vidět znovu. Abraham. Tam bude Zuma. V klidu, pánové. V klidu. Přesné přihrávky. Nepodělat to. Adama se toho zbaví, opět bychom mohli takhle zakombinovat. Mostafa tam byl v té kombinaci. Ještě to tam Adama pošle. Mohamed se vracel. Seč musíli stačili. Aby se mohl zapojit do té koncovky, ale nevyšlo mu to úplně podle představ. U Denisu Ares tady... Ajajajajaj, tady jsem ho skřípl, myslel jsem, že se trefím do míče. Jo, zase ta 11. Já to vždycky zapomenu změnit. Protože ta 11 je u Hishidy z doby, kdy jsme měli 3 gólmany a prostě 1 a 99 bylo prostě pokryté, tak něco jiného musel dostat. Už nevím o žádném jiném gólmanském čísle. Tak jsem tam prostě foukl 11 jako 2 jedničky. No a... Dobře, Mohamed. Pěkně, nenechal se odstavit od míče, drží to. Natáhne na sebe hráče a teďka tam to chtělo...
Beneš trošku. Ještě Brown zkusí napřáhnout, vypálit, ještě mu ten míč cestuje po zádech. A technická střela, která bude zblokovaná, Dubravka. Ježiš, co se tam děje ještě? Se tam válejí hráči v 16. Dubravka posílá míč dopředu a... Neporadil si s tím jeho spoluhráč Čukvis, ale chybuje také. Teď tady pozor, opět přes tu pravou stranu musíte, Abraham zbíhá. A musíme jít po něm ostře, určitě mu to zasedají. Traore versus Čukvu. Pěkný balon na Bělka, i když se mu to odrazilo od těla, nedokázal to zpracovat úplně. A teď náš borec prošel přes Abrahama, ale nedokázal mu sebrat míč a ještě zpětná žlutá karta pro Bremera. Po další době, co se ne... No, tady pád k zemi. Co se nepískalo, tak až teď tady uděleno zpět. Raději co nejdál od brány až za půlku a tam. Hnětka vybojoval. Pojďme, pojďme, pojďme. Mustafa. Ještě předá nepředá Brownovi. Adama. Tady risk od Dubravky. Adama to se pokusí využít, ale přes ten blok chtěl tu střelu tam propasírovat. To je vzácnost. Teďka se to málem povedlo Brownovi. To vypadalo na nebezpečnou hlavičku, která by se odrážela od země, ale bohužel jí stál v cestě jeho spoluhráč. Tak když netrefíte soupeře, tak trefíte vlastní hráče. Myslím, že nehrajeme špatně, ale to nestačí, nehrát špatně. Dobrý zákrok, ale Bialek se dostal k tomu míči. Polodinka hry za nami, dobře Guardiol teď. A Adama musí valit. Padej! Předkopni si to a běž, ať běžíš rychleji trošku. Ohohoho, ani jsem nedýchal teď. Zkusil to k té bližší tyči Dubravku překvapit, nepovedlo se. Tady French si bude naskakovat, ale Bremer tam bude výše. Co Brown? Zkusí nějakou překvapivou střelu, prudká bomba, ale Dubravka to viděl. Ale prošlo to. No, Hishira má méně práce, jsme aktivnější dopředu. Ale zase jsme vzadu trošku zranitelnější díky té formaci, takže musíme dávat pozor, jeden nějaký útok, který nám tam propadne, může být ten, který rozhodne o zápase a tady Čukvu zápasí s míčem a tohle nebylo přesné, ale přesto to prošlo kam mělo. Mustafa předá do běhu Hnědákovi. A co pak se nám asi stane? Perfektní blok. A Dubravka. Spokojený se svým výkonem borecby, ne? Zatím chytá jako ďábel. Gol! Hnětka dal gol hlavou z rohu. Tak to už jsme tady dlouho neměli, dámy a pánové. A pojďme si to vychutnat ještě jednou. Byl hlídaný, ale odpoutal se, šel po tom míči. Dříve měl obránce za sebou. Tady vidíte, že udělal ten potřebný krůček o chlup dříve. A zapadlo to krásně. Vypadá to, že si možná konečky prstů i lehce Dubravka sáhnul. A Almiron a jeho kolega jenom smutně koukají. Třetí gol Browna. 42. minuta. Gol do šatny, do sprch, jak se říká. Jen teď ale jeden taky nedostat. Zatím Suárez prochází úplně v pohodě celým naším týmem v klidu. Ale zachyboval v tom klíčovém okamžiku. Nastavovat se budou 2 minuty, takže ještě možná šance na protiútok. A tohle nebylo dostatečně do běhu. Pojďme ale... Chyby na obou stranách v té rozehrávce. Tohle už rozhodčí pískne. No, ne, tak ještě jim...
Nedá jim teda nakonec šanci, jdeme do šaten. Vedeme těsně 1-0. Druhý poločas. Obstaráme my na startu. S míčem na kopačkách. Král. A to měla být předávka na Čukvise, nakonec si tam musel zběhnout French a doposlat mu to. Čukvu zkusí najít Mohameda, dobrý zákrok obránce, tady ještě to chce oblouček od krále na Frenche, ten zkusí z takového téměř voleje a teď si nějak odrazil od toho míč. To nevím, co mělo znamenat, Beneš musí pomoct, tohle už ale bude práce pro obranu, tady bude Joško. Jožin, dobrá práce, Beneš, král, oba zatím spolehlivý výkon a Richards. Předává král až na Frenche. Bude tam Hnědák zabíhat do 16. Trošku problém se zpracováním toho míče, škoda. Nepovedlo se mu to posunout tak, jak potřebovala, kam potřeboval Duván. To byla chyba. Almiron. Vyskoč potom! Dobrý. Beneš pod sebe. Brown a Adama. French. Zpátky, pánové. To bude do běhu, obloučkem ne. Teď už jsem mu to pokryl, ten prostor. Ishida, pěkně. Tam je volný Čuk, udělej, házej mu to tam. Pěkně to ale vyřešil Traore. No být tam Sommer, tak už je to 2-1 pro Newcastle minimálně. Ishida nás opět drží. Nedaří se nám teďka, ale teďka štěstí. Čukvu. Mustafa. To nevyšlo, ta kombinace, jak bylo v plánu. A tohle je podivná penalta. Jestli chápu správně, co se píská. A nebyl tam nějaký offside, ne, offside tam nemohl být. To je ale retardovaná penalta, která nemá smysl. Tam prostě Mustafa Mohamed se natahoval, uklouzl, protože ten míč měl daleko, nedokázal. A díky tomu si nabil držku a stál tam soupeř. Ne. Už jsem to dlouho neudělal, zase mě zhejtujete v komentářích, ale tohle byl naprostý nesmysl podle mě. Z takové výhry bych neměl žádnou radost. Takže Leon French kopne jeden dáreček pro diváky. I v realitě se občas písknou penalty, kde si člověk říká, bože, cože to pískli. Ale většinou to nedosahuje takových nesmyslů, jaké jsou k vidění ve FIFA u těch penalt někdy. Tam to bylo vyloženě chyba toho kolizního systému a Mustafa si to zavařil sám, prostě se nedokázal natáhnout, ztratil balanc a flákl sebou, ale zároveň se u toho dotkl soupeře a přitom ten za to vůbec nemohl. Teďka ale dobrá souhra. Nedokázal jsem se prostě otočit trošku rychleji s Adamou. Král to tam pošle. Teď tam bude Čukvu, pokud to tam proletí. Nedokážeme se vymanit přes tu jejich obranu, prostě nedá se tam nějak dostat ten míč do nějaké slibnější pozice, abyste to měli odkryté na střelu. No, člověk může tu střelu zmáčknout, kdy chce, ale prostě už, když to člověk nějakou dobu hraje, tak už ví, kdy tam ta střela prostě nemůže projít. A je to zbytečné a ztratíte míč, takže se člověk snaží to ještě nějak předat do nějaké výhodnější pozice, kde tam nebude ten blok. Střídá se a my bychom měli taky. Tak, Mustafa, myslím, paráda. Pokud bude takhle pokračovat, věřím, že se navrátí do své dobré formy před zraněním. Odehrál dobré utkání. Nějaká podivná statistika, ani to nestihnu teď přečíst. Co to tam bylo, nějaké podivné znaky a čísla. A do hry naskočí tady Ashford, Valor a Adama nahradí Adamu. Longstaff, vyhl se, teď pozor, do 16. Tohle bude Richards, tady musí být Beneš.
Tady Ashford trošku... O, dobře. Král okamžitě na Valora, ten je čerstvý, ten by měl být rychlejší než ti pomalý unavení obránci, ale nebude. To... Není šance. Něco takového. Král, teď tam máme hromadu hráčů. Ještě Benešovi, ten bude mít... Třeleckou pozici otevřenou a zvyšuje na 2-0. To je to, o čem mluvím. Pokud bych střílel ještě s Valorem nebo s kým jsem tam byl, nepropasíruju to tam. Beneš ale stál v místě, kde to levačkou bylo možné. A... takto... Dubravku propálil. Takže slovenský souboj vyšel v prospěch našeho ofenzivního záložníka. No a krátce před závěrem utkání zvyšujeme na 2-0. To už by mohlo být, doufejme, bezpečné, posledních zhruba 7-8 minutek do konce. Pojďme teďka ostře do nich. Ale nepřehnat to úplně, pomoct i ze zálohy, dobře, to byl Čukwu tuším. Skvělý sklus, pokus dostat míč přes Brennera do samostatného úniku se nevydařil. Tak se tam trošku motáme. Guardiol pomůže si s Ishidou, ten má čas. Tady je navíc. Ale ztráta míče bohužel. Posledních pár vteřin, nastavují se jenom 2 minutky. Chtěl jsem říct, to by mohlo být čisté konto pro Ishidu a než jsem to vypustil z úst, už jsem viděl střelu, která jsem myslel, že letí do brány. Ale neprošla, protože Ishida opět předvedl super zákrok. A opravdu si hlasitě svými výkony zatím řekl o post jedničky před mnohem zkušenějším starším Zomrem. Nedokážeme se teď vymanit z vlastní šestnáctky, ale to nevadí. Neinkasujeme a vítězíme po třetí v řadě za sebou. Takže by to bylo za námi. Jedna výhra ještě mohlo být štěstí. 2 výhry už to vypadalo nadějněji, ale 3 výhry už značí, že se možná vracíme do nějaké lepší pohody a že krize je zažehnána. A tady úsměv na tváři autora druhé pojišťující trefy. Měli jsme sice méně míč na kopačkách, ale 12-5 na střely, takže aspoň v tomto ohledu dobrý. Hodnocení asi nebude, kdo ví jak skvěle, i když jo, máme tam několik sedmičkářů. Beneš tedy hráčem utkání a Král, a Brown, a Mohamed a Adama. Také pohoda. No a Mostafa nám děkuje, díky, že jsem mohl konečně nastoupit, rozhodně jsem se cítil připravený, bylo to správné rozhodnutí, ne? Já myslím, že ano. Zranění si neobnovil, zahrál si dobře, takže paráda. A dnes byl ten správný čas, předtím bychom zbytečně riskovali. Super, super, super. No a v tabulce to znamená, že jsme se vyhoupli přes Newcastle. Díky mírně lepšímu skóre máme stejný počet bodů, stejně jako Norwich. 12. A nad námi je Tottenham na 10. Potom tam máme Chelsea, Crystal Palace. Na špici Arsenal s 3bodovým náskokem a City už ztrácí pěkných 7 bodů. Tak uvidíme, jestli se tam někdo pustí do nějakého trháku. No a Liverpool, který je druhý, bude naším soupeřem, tak využijeme teďka dobré formy a zkusíme Liverpool překvapit. Dáme do toho všechno. V Premier League může kdokoliv porazit kohokoliv, nic není nemožné, takže uvidíme Nottingham Forest. Leicester a Southampton, 3 nejhorší týmy prozatím. No a pojďme na divácké tipy. Dnes začneme v Lipsku. Ilaís Moriba, španělský 21-letý střední záložník, 78 overall. A tady vidíte jeho hodnotu 28 mega. Hodně všestranný, dobrý dribbling, kontrola míče, krátké přihrávky. Ale dobře je na tom i defenzivně. Takže dopředu, dozadu, solidní hráč. Na Pedriho jsme se už určitě někdy dříve dívali, ale vzhledem k tomu, jak je mladý, jaký má potenciál neuškodí, si to zopáknout, když jste ho doporučovali znova, jak se nám rozvinul třeba od té doby, co jsme se dívali naposledy. Takže další Španěl, další střední záložník, tentokrát tedy Pedri, 104 milionů a jeho mršnost 92, vytrvalost 91, stabilita 89,
před vydání 88 skvělá kontrola míče, krátké přihrávky. To je opravdu parádní hráč za parádní cenu. No a nyní tip na golmana. 27. Gregor Kobel, Real Sociedad, 83 hodnocení, 31 milionů a jeho golmanské vlastnosti vidíme dole. Reflexy má pěkných 87, poziční nic moc, ale jinak dobrý, dobře vypadající golman, 31 milionů, tedy jak jsem zmiňoval. Pokračujeme dále. Střed zálohy, 29 let, Calvin Phillips. Momentálně AS Dream, 85 overall a téměř 50 mega hodnota. Velice dobré napadání, vytrvalost, výskok, slušná práce s míčem, ale defenzivní přehled a krátké přihrávky a obrany za kroky. Hodně solidní, takže tady ho vidíme. No a ještě jeden golman, Alexander Nibel, 28 let, Bayern Mnichov, 78 overall, téměř 2 metry. A také pěkné reflexy, chytání dost slabé, ostatní atributy nic extra zářivého, ale solidní golman. No a dnešní tipy uzavřeme českým SM, Adam Hložek, 22 let, momentálně tedy ve službách Arsenalu, 59 milionů je hodnota, 84 overall, na který se mu povedlo vyšplhat. Velice rychlý, ale zároveň velice silný, 90. Dobré reakce, stabilita, skvělá kontrola míče, střela z dálky a prudká střela, dobré voleje také, ale hodně všestranný, i dobrý v ostatních vlastnostech. Paráda. No a dnešní poslední tip je prvý obránce Jeremy Ngakia, 24 let, 10 milionů, 76 overall, slušná rychlost, výskok také, relativně OK, obrané zákroky, defenzivní přehled a kontrola míče. Děkuji za tento i za všechny ostatní tipy, na další mrkneme příště. Adama se cítí dobře a chce nastoupit proti Liverpoolu. Doufá, že nebude sedět na lavičce, může sedět na tribuně třeba ještě, pokud bys chtěl. Zvážím to, chlape. Prozatím se sezona nevyvíjí podle vašich představ, jestli chcete postoupit do Evropské ligy, čeká vás těžký úkol. Máte kvalitu na to, abyste se vrátili na správnou cestu, no už se vracíme trošičku, 3 výhry v řadě. Je zatím slušný návrat na pěknou cestu, stát se může cokoliv. Dáme do toho ale samozřejmě všechno. Cesta to bude ještě dlouhá. Stát se může opravdu cokoliv. Minule jste si vybojovali vítězství, ovlivní to podle vás morálku Liverpoolu. Kluci podali super výkon. Budeme s větším sebevědomím do toho zápasu. Poslední době se vám příliš nedaří, ty vole. Spíte nebo sledujete ten fotbal? 3 poslední zápasy, 3 výhry, jak se nám poslední době nedaří? To asi budou hodně dlouhodobě asi. A naše hra stojí za starou belu. Řekněme, že to nedokážu vysvětlit. Ano, nedokážu vysvětlit tu otázku. Takže těžko se na takovou blbost odpovídá. Děkuji. No a tady už to vidíte. Sestavy obou celků. Drobná únava na straně Liverpoolu. Mané, Origi, Salah, Berg, Ox, Fabinho, Tsimikas, Van Dijk, Romero, Alex, Arnold a Karius v bráně. Tak toho jsme myslím dlouho nepotkali nikde. Tak uvidíme, co předvede u nás Ishida. Na něj je spolek, tomu věřím. A zase jsem mu zapomněl změnit číslo. Jo, já si jednou vzpomenu v pravý moment a změním mu to. A jinak French, David, Marie, Collier, Gravenberg, Holec, Traore, Guardiol, Zuma, Debrecký. A říkal jsem si, necháme zase tu agresivní ofenzivní formaci. Šlo nám to. A to jak proti Chelsea, jak i proti týmům, co jsou níže v tabulce. Zkusíme s tím vyrukovat i na Liverpool. Nemáme co ztratit a buď to klapne nebo ne. Honza Weiser Arena nás vítá a my jdeme do boje. Tady pohled na kontroverzní postavu naší sestavy. Uvidíme, jak dlouho se u nás ohřeje, zatím předvádí slušné výkony. Ale musím říct, že úplně v oblivě ho nemám, samozřejmě už jsme to mluvili o tom několikrát. Uvědomil jsem si to až po přestupu. Je ale možné, že tedy bude zpeněžen a získáme jiného stopera do našich řad, protože těch možností je opravdu celá řada.
I díky vašim tipům mám spoustu skvělých top stoperů uložených. Jeden z nich je tady třeba Virgil, ale tak. To je zase trošku borec mimo náš dosah. A vedle ní jsme viděli i Kariuse. Tady znova. Zumič. My jsme ho brali vlastně z Liverpoolu, to byla akce s Liverpoolem, ten transfer, ta výměna. A Fabio Silva neuvidíme tedy zatím v akci, nevšiml jsem si, jestli tam je i mezi náhradníky, jestli to tam bylo někde vidět. Rád bych ho viděl v akci, těžko říct, jestli hraje nebo nehraje. Utkání tady zahájeno a u míče Liverpool. A rozjíždějí kombinaci a Salah hnedka s Orichim půjdou 2-1. A ješida. Už jsem se chtěl radovat, že ten obranný zákrok skvěle vyšel. A tady takový šťastný zákrok, to vypadalo, že to spíše Ješidu trefilo do té dlaně, než že by to byl vyloženě nějaký reflex. Ale zákrok je zákrok. Ke gólu nedošlo a to je hlavní. Marie ještě využije své háro, kterému dopřává pár centimetrů navíc, aby vybojoval ten míč a Adama. Tady vletí kupředu a David si tam bude zabíhat v souboji s Romerem, ale neuspěje. Tsimikas tady ještě nachází Maného. Tohle je práce pro Alexe, ale Mané si nedá říct a pokračuje, tak zatím na nás Liverpool vletěl pěkně z ostra, ale tady to nevyčistíme tímto způsobem. Dobrá souhra, Gravenberg. Ty vole. Nemůžeme se teď ani přihrát. Offside, nemůžeš. Uf. To už zavánělo faulem. Buďme rádi, že ne. Ruben Garcia. Toho čaplo Saint-Étienne. Jako jednoho z volných hráčů, který byl k dispozici. Tady hlavička. Dojde až ke Collierovi, ale okamžitě byl napadán Alexem a Collier výborně se ho zbavil. Teďka se mu tam otevřel prostor a to byl solidní míč. Ještě budeme napadat, ale už z toho nic nebude. A znova Alex Arnold, tentokrát byl úspěšnější než naši borci. 16 minutek a zatím vyrovnaný souboj, myslím. Parádičky od Salaha. Orichy. Nesmí tam dostat přihrávku teď středem do běhu a nedostal. Znemožnili jsme to tam. Teď pozor. Bude Salah zkoušet sám. Pokrýme si ho. Pěkný oblouček. A znovu Ješida. Tak ten frajer opravdu dělá, co může. Ten prostě dělá, co může. Chytá skvěle. Tak kdo ví, jestli se Somr ještě podívá do brány vůbec. Běž, ber to. No, to jsi mohl vzít oběma rukama možná. Tentokrát už ale Mariho vlasy nepomohli. No tak Liverpool nás drtí. A tady se píská něco. A nejsem si jistý, co. Ale bude z toho velice nepříjemná situace. To je spíš... Na levačku pozice, ale zkusil to Alex s pravačkou a neletělo to špatně. Myslím si, že to měl ale Ješida pokryté, že kdyby to letělo níže, že by si tam skočil, ale kdo ví. Zatím 20 minutek za námi a jednoznačně lepší Liverpool, ale držíme, bráníme. Když je potřeba, podrží náš golman. Teďka Romero bude trošku pod tlakem, měl by dát golmanovi a nechtělo se mu. Snaží se si to podržet. 75-24 držení míče v prospěch Liverpoolu, jo, v pohodě. Se dalo asi čekat, o, tady chybička a Pepa Holec se dostane do šance a Karius. I když celou dobu viděl pěkně, tak si neporadil s touhle střelou. Pepa tam dobře se dostal před hráče soupeře, prudká bomba, ale nevyšlo to a teď Davidovi nůžky, které málem skončily v bráně. A skončí dalším rohem a mezi tím mi něco spadlo do oka, super. Tady ještě máme ale na druhé straně
Hishidův zákrok, jeden z jeho zákroků. Pojďme ještě. Využij toho, že jsme se konečně dostali trošku dále. To je Joško. Jožín. Co se děje? Co se děje? Teď jsem vůbec nevnímal. Něco... Tak to nevím, jestli by se takhle už mimo hru jakoby ještě pískalo, když už ten hráč nebyl u míče. Ty vole, já nevím, jestli to je nějaká demence, nebo to je asi normální zákrok, prostě ho zkosil, i když už byl bez míče. O to možná hůře je to bez míče. Jonathan David a jeho přesný pokus do pravé strany a dostáváme se trošku nečekaně do vedení, poté co jsme půl hodiny byli pod tlakem liverpoolských. Opět je to trošku kontroverzní situace a nejasná. Ale jsou takové jakoby zákroky v pokutovém území, které v realitě se často moc nestávají, takže to člověk nemá moc s čím porovnat. Takový až jako hodně pozdní zákrok, který by skončil takovým skluzem a takovým pádem. Ale jako faul to je. Takže penalta asi zasloužená. Jestli to bylo mimo hru, to spíš jako by mělo přitížit té situaci, že prostě je to jakoby ještě víc nesportovní chování, než kdyby to bylo v souboji o míč. Takže může být rád, že třeba nedostal červenou kartu nebo tak něco. Přesto ale vždycky z gólu z penalt prostě ve hře nemám prostě radost, nemůžu si pomoct. Vím, že je to možná divné ode mě, ale prostě teď ale bychom si mohli přidat jeden regulérní, ale nestihl jsem přihrát, i když jsem mačkal, teďka se srazili naši dva hráči, ty vole, a předali to Salahovi, nebo kdo to je, Alex Arnold, tady je teď Salah. A znovu Hishida, ještě ale... Ty vole, to je neskutečné, co ten borec chytá. Tady Sané ještě mohl dorážet, tam se stihl přesunout. Už jsem myslel, že to do prázdné brány bude gól, ale Hishida tam opět je. Tak to je... Borec, ale na tohle už nestačí. A je to srovnáno, to bylo z velké dálky hlavička a prudka. Byl to Mané. To prošlo úplně všema. To bych chtěl ještě vidět v replay. Tři tam po něm šli, ale všichni tři po něm šli pozdě a nedostatečně důrazně. To jako ty vole, to byl Gravenberg nebo Zuma? To byl Zuma, ty vole, že jo, bývalý spoluhráč, který tam u něj byl včas, ne, tak to byl Gravenberg, myslím. Těžko posoudit takhle z dálky. Ale každopádně jeden z těch hráčů tam byl docela dlouho u něj, ale tak jako... Kdyby mu trošku více zajel do těla, tak myslím, že mu tu pozici znepříjemní tak, že by nemohl úplně dobře hlavičkovat. A Ramaz tady nějak zkusí protancovat. Ale už jsem nestihl přihrát, abych to tam prostrčil ten míč. No tak nám bude končit první poločas za malou chvíli, ještě ale pozor. Bych po něm nemá komu přihrát a Zuma, dobře, pokud to byl on, kdo udělal tu chybu, tak teď si ji odčinil. O, tady se Adama dobře vypořádal s tím borcem. Tam je Mari. Dobře. Tak to byla pěkná akce, Collier mohl zakončovat a také zakončoval málem, to myslím, tečoval ten hráč. Těsně vedle brány, gól z toho nebude, 4 minuty se nastavují, to je hodně velká vzácnost v prvním poločase ve hře. Moji v realitě, 4 minuty v prvním poločase se nestává často. A teď už nám ten čas vyprší. Ještě z toho bude akce. Ano, bude. Ale ne úplně dobrá, Alex to pěkně vyčistil akrobatickým způsobem.
Jdeme do šaten. 1-1 zatím nadějně vypadající výsledek. OK, tak máme tady poločasové střídání. Ox končí, nahradí ho Curtis Jones. Na straně Liverpoolu. Běž si tam. Tam jsem nemyslel, myslel jsem Davida, který ale si nevyběhl dostatečně. Ještě Pepi se to tam zkusil získat, ale to moc nešlo. Alex Arnold vyráží po pravé straně, posílá tam centr, to prošlo až na Maného. To vypadalo, že to letí úplně v pohodě na našeho obránce a neletělo. Proplachtilo to až k volnému Manému a Hišira opět připravený. No tak je třeba říct, že nám toho pochytalo opravdu hodně. Tady jsme jim to v pohodě přečetli, tu situaci. Pepis vybojoval i po druhé. Tentokrát z toho není další roh, ale tak je z toho další. Dobrý, do třetice a ještě další střídání velice rychle. Origi končí. Bohužel to není Fabio Silva, kterého bychom tady rádi viděli. Pokud ho třeba neposlali někam na hostování, nebo není zraněn, tak možná, že šance nedostává a oblouček pěkně od Adamy a dobře Kolia vrátil na obranu, která teď má pohodu a čas a prostor. Vardil to tahá ale dopředu. A David tam zkusí vyslat Pepise po straně, ten si to zkusí. Už jsem chtěl přihrávat, tam byl French volný. Teď pozor na toho zabíjejícího hráče. Chtěl by ho to vystavit do offsideu. Berg. Pozor, střed volný. Dobře Gravenberg, propasíruje to tam. Ještě by měl dostat ten míč zpátky. Teď nás tu je možná dost. Mari. Udělal to skvěle, ale Romero ještě lépe. Tam byl, běžel úplně sám náš hráč. Zuma to udělal dobře, ale trošku neohrabaný a nedokázal moc rychle vstát po tom zákroku, takže jsme stejně o míč přišli. Saného klička a tam bude Alex jako první. Pojďme. Ty vole. Člověk to prostě nevyhodí, když to chce vyhodit. Ještě, že tam máme Hishidu, který je v životní formě. Opět. Další golovka, kterou Hishida chytá. Ale to štěstí nemusí trvat věčně. Se jim moc nepovedlo, i když nám taky ne. Myslel jsem, že tam někdo aspoň je. Ale nebyl tam vůbec nikdo. Tak to je brutální 10-20 minutovka, kdy v podstatě jsme jenom ve vlastní 16 a nejsme schopni se nikam probít a tady to už vypadá velice nebezpečně a tentokrát už to Hishida nemá šanci chytit. 150. šance Liverpoolu po zásluze už tentokrát potrestána. Jako nešlo se prostě vysvobodit z vápna ani náhodou. A po 20 minutách, které jsme strávili před vlastní brankou, zasloužený gól Liverpoolu, protože tady ještě faul tam byl. Nechybilo zase hodně Hishidovi. Pojďme střídat. Je to tady. Zkusíme to trošku rozproudit čerstvými hráči. Mostafa se zapojí do akce. Brown a Valor společně s ním. Ale bylo natěsno, ale vyšlo to. Dobře, Pepa ho poslal na párek. Ale Fabinho potom poslal na párek nás a zblokoval tu přihrávku. Tam nemohli přihrávat, ale tady to bez faulu nešlo. Tady to bez faulu nešlo. Tohle je proti takovým hráčům občas potřeba. Sadio Mane končí, to se nám od... No, chtěl jsem říct, že si oddechneme, ale Diogo Jota ho nahradí, to je další velice nebezpečný hráč. A čistíme, přežíváme další situaci a mohli bychom ji přežít tím, že se dostaneme do protiútoku, ale nechápu, co teď Koli je udělal. Prostě placl do míče metr před sebe. To byla přihrávka jakoby nikomu v podstatě.
Teďka tady smolný odraz, kdy se to šťastně odrazilo, takže to pokračovalo dále. Tady ještě Alex potáhne ten míč dopředu. Bude tu Kolie. Teďka si mu tam zabíhá několik hráčů, ale ta přihrávka je zase otřesná, jak už máme ve zvyku. Přitom krásně to stačilo obloučkem poslat. Tam byl, tuším, David, který by tam mohl sám Kariuse překonat z bezprostřední blízkosti. Ti už si teďka s námi budou jenom hrát a ťukat si tady vzadu. Ještě 10 minut do konce. Musíme už to teďka úplně otevřít a riskovat. Pokud máme nějakou šanci uspět a pokud má naše série být prodloužena. Ale zatím to tak nevypadá. Nedá se celý zápas vůbec dostat k míči. Opět skvěle Alex. Brown. Gravenberg, ale nemá kam, nemá kudy vůbec. Já už ani nemačkám ty odkopy, protože to stejně vždycky směřuje ten hráč přímo na soupeře. Tak jsem se to raději snažil aspoň nějak podržet, ale ani podržet to prostě nejde, protože tam jsou všude hráči Liverpoolu, nedá se ani metr ujít. Bez toho aniž by se na vás se sypalo 200 hráčů Liverpoolu. To je totální masakr. No. Je tady konec zápasu, bohužel už se asi nedostaneme od naší 16 do konce zápasu. Zase další rohový kop. Ješira si dneska hodně zachytal, tomu určitě. Zase ještě zvýší sebevědomí, když samozřejmě, jo, prostě ten míč nejde udržet. Oni jsou prostě ve všem rychlejší, silnější. Každý osobní souboj vyhrajou. Tady dobře Zuma ještě vybojovala poslední šance. Pokud ten míč udržíme a pokud to Valor aspoň jednou v zápase přihraje normálně a ne hráči Liverpoolu. A to se nestalo, Collierovi se tam otevírala možnost, běžel by tam sám opět, ale bohužel jsme neschopní a tak prohráváme s Liverpoolem 1-2. Asi bych neměl být zklamaný, protože je to top tým, který bojuje o titul a my jsme s nimi hráli. No. Nehráli jsme s nimi vyrovnanou partii, určitě ne. Drtili nás jako malé kluky, takže... Takže tak, ale 2-1, aspoň výsledek nevypadá nijak otřesně. Tak příště třeba. Tady statistiky 4-12 na střely, 36-64 držení míče a zasloužená výhra pro Liverpool. Ale kluci se snažili. Nebylo to myslím až tak zlé, až na tu nervozitu a nepřesnost při hrávkách. Škoda. No a po této prohře 12. pozice, ale některé týmy pod náma ještě budou dohrávat a mohou nás přeskočit, ale podívejte se na to, 4 týmy mají 22 bodů. My to bohužel nejsme, my máme 19, za námi Newcastle, Aston Villa bude náš další soupeř a ti jsou pod námi a mohli by nás dotáhnout. Pokud to poděláme a zase se navrátíme na nějakou sérii porážek. 6 výher, 1 remíza, 9 proher, 19 bodů na našem kontě. Arsenal o bod před Liverpoolem, City třetí, 4 body ztráty na Liverpool a dole poslední Nottingham Forest. Dnes to bude vše, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a děkuji také za tipy na hráče, celkově za vaši přízeň, podporu a za sledování i po tolika dílech. Vážím si toho moc a uvidíme se zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou.